Dobrý den, mé jméno je Galopinka a vy máte dneska šťastný den. Od naší firmy dostanete tuto skvělou, senzační, úžasnou a naprosto nádhernou motorovou pilu. Prosím. Všiml jsem si, že máte takovou krásnou zahrádku, takže dar od nás. Ale to ještě není všechno. Co bychom to nebyli za firmu, kdybychom vám nenabídli taky naši nádhernou sadu hrnců. No to je přece nádhera. Panečka, hrneček, no přesně pro vás. Zadarmo, to je šťastný den. Ale to ještě nekončí. Nemohl jsem si nevšimnout vaší sportovní postavy. Jste ve skvělé kondici, proto jsme pro vás připravili ještě další vychytávku. Náš skvělý yoga set. No a když už jsme u toho sportu v podhůří Krkonoš, tak snowboard. Co by to bylo za domácnost bez pořádného vysavače? Vidíte, jak krásně saje, excelentní rotační motor, to je výkon pro vás zadarmo. Žihlička, kulmička, lampička, no a malá smluvička, ale nebojte se, formalitka. A jako bonus za krásný podpis jedna cyklistická helmička. Děkujeme vám, že jste si vybrala právě naši společnost. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, můžete se obrátit přímo na naše webové stránky, jak můžete přitíst, a nebo nám zavolat na číslo 124-124-12, nebo nás můžete kontaktovat písemnou na ulici 818, Tupolevová, Praha 8, tam přesně sídlíme. Ještě jednou děkuji. Jsme rádi, že se nám naše zboží líbilo.